Raz, dva, tři. Takže čaují, tady Kaparto a vítám vás u nového videa a dneska to bude video o záškodnících. Jo. Dlouho jsem třeba to připravil, já nebudu kecat, jako půl roku jsem natáčel videa, ale spíš se mi nechtělo moc, takže poslední chvíli jsem se na to zajímal, ty záškodníky a to, takže dneska vám tady řeknu, mám tady asi 5-6 bodů o to, nebo přeháním už 4 body, ale chci to dneska moje dlouhé video, nějak 15-20 minut, to se asi vlezu, no. Před tím videem jsem točil ještě taky jedno, ale to se mi moc nepovedlo, asi mi nebo jakože byl také na prd, chci znovu ještě říct něco navíc, takže se mi to nepovedlo moc, takže začnu tady znovu, takže záškodníci, jo, říkal jsem prostě, že jsou to něco jak partizáni, ale nejsou to jako partizáni úplně, že jo, partizáni z těch filmů, je to prostě odboj, jakoby, ale záškodník není odboj, je to takový agent, on operuje sám, nebo nevím, to ani nemůže ve dvojce, protože sám. A ten odboj, ti partizáni jsou v skupině prostě, jo, v lesích a tak. Takže to záškodníkovi začnu, já tak popíšu, že v úvodu prostě řeknu, jako, že účel a tak, potom jako oblečení, vybavení a všechno možné, nástroje a tak, takže jo, když jste se dívali, po co tak dívám, tak se ohlížím jak vlastně klasicky, jestli jen tak prostě, kdyby měl nějaké zvířata nebo něco a jen tak prostě. Takže to k tomu. Jo, kdybyste mě, ale nebudete asi to chtít, já to potom ze strany edituje, že to já si teďka říkám to pro sebe, ale to je jedno. Takže k tomu, no, takže záškodník si učil, jako že jo, říkám, představ si 2 imány země, jdeme tomu, no, třeba země 1 a 2, 1, 2, prostě 2 země. Takže ta 1 vyšel z záškodníka do země číslo 2, aby tam dělal nějakou neplechu, jo, aby tam prostě, jo, na frontu mají dole nějaké zásoby a to je záškodník, prostě jede auto přes silnici, on tam nějakému dolí, on se tam počká a nastaví nějaké pasti, jo, pojede, pak boom, jo, je po autech prostě. Takže tím pádem prostě nemají zásoby moc dobré na třeba nějak části té fronty, že ta země číslo 1, ta jeho země, tak má výhodu proti té, že jo, proti té dvojce, že jo, budou mít na frontě prostě míň nábojů, míň všeho možná, míň zásob prostě, že mají výhodu, že to je ta jedna věc. A teď prostě na další vojenské konvoje, řeknu jakože vojenské ty budovy a tak jo, samozřejmě je to jakoby terorismus, ale já to není jako na boto, jenom informační video, nic to nedělejte, prosím vás. Jo, takže k tomu, takže to je ten jako úvod, úkol, jo, asi chápete, co jsou záškodníci, tušíte asi, co tak bude, jsem řekl, nie tak partizání, ale operuje sám a není to prostě jako klasický partizán. Takže něco dál. Jakoby jeho účel, jak jsem říkal, tak je prostě být na nějakém území, přežívat tam několik týdnů, než začne operace. Že jo, třeba operace má být na jaře, na podzim a on tam bude už, v letě asi ne, ale ke konci leta by tam třeba šel a bylo by to na podzim, tak to počká tam třeba 2 týdny, jo, 3 týdny. Takže tak třeba k oblečení, jo, tak já se pokusím nějak rychle říct, už jsem na pár minutách, že to snad řeknu v pohodě. K oblečení, jo, tak představte si, prostě, já jsem se dneska oblekl, tak, no, a jo, docela dobře na to video, že mám také jednobarevné, jo, mám fleece bundu, která to moc nehodí, ale na tomu záškodníkovi, ale tak mám jedině takové jednobarevné, co jsem mám měl za nějakou vršek teda. A mám potom, si budete vidět, zelené. Mám zelené, takové gatě prostě. Obyčejné nějaké, ani nevojenské, ale vojenské prostě. Což nejsou také jakože, nejsou samozřejmě tak prostě pohodlné jak vojenské, nejsou tak prostorné, když mají jako dvě kapsy, ale jsou takové prostě, ale jsou prostě bavlněné, 100% bavlněné, jsou hrubé, že ideální právě pro záškodníky, že záškodník potřebuje co nejjednodušší a co nejlépe opravitelné, že bavlna vlna. Na bavlnu, tak i na vlnu vám stačí, prostě roztrhá se vám to, tak vezmete ty šítičko a prostě to zašijete to a máte to. Co ještě dál.
Tak a oblečení ještě, že jo, s tím co nejjednoduše, jsem říkal, bude třeba připomínat první, druhou světovou, jo, což vůbec jako nevadí. Teďka půjdu, aby to zlehne to, musím mít jakoby protislunkované za slunkem. A to je jedno, tak a co ještě k tomu bych tak řekl, třeba k tomu oblečení ještě tak, že jo, jsem říkal prostě, čím jednodušší, tím lepší, jo, takže prostě, říkám prostě jednoduše si knoflíky, nejlépe třeba, víte co, jak máte prostě, tě prostě poklopit, tak si zapínáte zliby jako pohodlnější na používání, ale knoflíky jsou lepší na survival jako větší, bo když vám spadne knoflík, tak buď jako se, když vám spadne jeden knoflík, tak se to furt dá používat v pohodě ty gatě. A když v nejhorším byste prostě se zašili, že jo, pokud máte nějaký šití. A kdybyste neměli, tak to přežijete třeba když vám spadne jeden knoflík, si nic nestane, že? Ale u zipu, když vám přestane fungovat zip, já jsem se tu jsem vzal něco. Když vám přestane fungovat zip, tak máte prostě pogatí, že jo, zip neopravíte tak vlastně, že jo, to jsem, nemám s tím zkušenost naštěstí, takže nevím jako, ale pak rozbitý zip je taká, jo, teda je to moc dobře opravit. Samozřejmě pokud chodíte do lesa, tak nemusíte jako stresovat, že nemáte gatě jako na ten knoflíky a na zip, jo, to se tam jako pak upravíte, nebo tam nestane se vám asi, že jsem rozbil zip, ale nějakých těch survival jsem to sam může, ty gatě jsou namahané a chápete se, prostě máte to na své furt, tak co no ještě, no, tak ještě bych chtěl říct, oblečení to asi všechno, a ještě tak asi jedna věc, že barva oblečení nejlépe prostě jednobarevné, zelené nebo hnědé. Vojensky vypadá dobře, ale a maska je líp, ale co si vás budou myslet civilisti, když tam půjdete takhle oblečení, jak já, prostě jednoduše v jednobarevném, i něco vojenské, čepka, nakrčím v kapse a pasek je tak vojenský, jo, ale víte co, jako pasek, to zase, pokud to je ještě k tomu nějaký starý, ale jak, co má, já mám třeba pasek z východního Německa, jo, že pokud to je takový starý, tak to ani vadit nebudeš, jo, prostě to vás nebudu pozvědět, že jste z východního Německa, když tam existuje. Takže tak, no, a jsem říkal, že když máte, že když máte nějaké jednoduché oblečení, tak jednobarevné hlavně, tak vás prostě nepoznají, že jo. Uvidí vás nějaký myslivec, si vystát, co si řekne, si jste nějaký zálesák, maximálně vás jako vynadá, že když není petardy zase tak. Maximálně vám vynadá, že to, ale nic vám jako neudělá, že by vás to že zavolali policii. Takže tím, že máte prostě to, tím, že byste měli zelené hnědé oblečení, tak nic prostě neudělají, že? Nic se vám nestane a je to prostě, je to jednodušší, že jo, prostě jako na nošení, je to jednodušší, že vás prostě nikdo nepozná jako vojáka, že jo. To je maskači a hlavně ještě třeba maskači, to je vaší země a ne to je jejich, že jo. Asi máte jako jinak maskači, země mají většinu, a protože jakože, pokud to není třeba na to, že mají multikamy většina všichni skoro, tak že jo, přece si třeba, řeknu nějaké staré třeba, máte DPMK a Woodland. Země číslo 1 by měla Woodland a DPMK by měla země číslo 2. Jo, to myslím jakože obrazně, jo, nemyslím jakože kdyby USA a Velká Británie prostě by to bojovali, jo, to vůbec, ale takže když budete v Woodlandách a ta druhá země má DPMK, tak a ještě byste bojovali, protože tak to bude trochu to, že jo, vojenská uniforma ve válečné době není moc dobrá. Samozřejmě pro vojáka a pro záškodníka vůbec. Takže, jak jsem říkal, jednobarevné oblečení je asi nejlepší volba. A ještě jestli patří se koupit, tak běžte do nejbližšího army shopu, tam se dají koupit jednobarevné někdy. Samozřejmě musíte to vyzkoušet a ne každé jednobarevné je nejlepší. Samozřejmě, že znám jako, že mám doma třeba nějaké jednobarevné, které bych si nevzal asi jen tak dole, jsem prostě na prst, ale to prostě nic moc, ale prostě Decathlonu a to je hodně další obchod na to, takže je to to k oblečení, no a prostě říkám žádné maskování, prostě ani čepice by se znehodila, že jo, protože prostě můžete mít nějaké třeba ČSL a Zor 85 byl jednobarevný, to by asi nikdo nepoznal, když jsem nikdo nevyznal. Takže také jednobarevné to nikdo nepozná, no prostě. Připomíná to, jak jsem říkal, druhou světovou, první světovou, že měli jednobarevné většinou. Měli jako i
maskování už nějaké ale první, ale nic moc. Jak co dál, jo? A ještě právě tam si jednoduché, že třeba, jestli znáte, se teďka prodává, když, tady, trochu nebuchá nic. Prodává se to právě v teďka hodně kopie od firmy Miltek, jestli znáte. Třeba dělám takový ten sniperský přehlečník, takový ten druhé světové Wehrmachtu, ale ten mi možná prošel, protože to je staré maskování, že jo, a je to právě jak jednoduché, no. Že něco takového, no. To je oblečení všechno, mi teda chtěl říct. To je někde postavím na chvíli. Tak to je všechno oblečení a co dál. Tak třeba, když je vybavení nějaké, jo, tak batohy a všechno možné, tak batohy jsou tež jako, čím jednodušší, tím lepší, jo. A mám tady tu brašnu, brašna vzor 60, takže brašna vzor 60, tak to je docela jednoduché, prostě je to jednoduché, jo, prostě je to kanvas, je to bavlna, nic, když se na to něco rozběbá, tam dírka, jak jsem to zašil a drží to furt, takže to zašité, je to jednoduše. A ještě, no a batohy tež vzor 60 třeba, si znáte, či SA, tak ten je tež jednoduchý, prostě tež bavlněný, taková celtovina, jakoby. Píš kanvas, ale to je jako jedno. To tež, když se vám udělá díra, to se vám asi jen tak neudělá, pokud nebudete dělat blbosti. Tak to zašijete a držíte. Pořádně to zašijete, prostě nít nějakou v dobrou a v pohodě. A tež to výhoda, že zaškodník asi si bude dělat hodně oheň, že jo, ten nebude mít furt nějaké kartuše, nějaké líchna, vaření a tak. Takže když si uděláte oheň, tak teď se to hodí ještě, no to řeknu o tom, že teď se to hodí, jakože, protože když vás spadne jiskra na takové gatě bavlněné, tak se stane jako nic, bude to maximálně, jestli tam buď vypadá dírka nebo nic, prostě to smetete. Ale nebo byste chytli ohením, jo, že buď že byste fakt nějak blbě se to, nebo polujete se něčím hodlovinou, tak ty gatě si sundáte a jako nic, a můžete to ještě sundat a hodit pryč, jo, ale když máte nějaké nylované, tak to je po vás, co se vám se rostou, rozkvaří, se tam přidělá nepříjemné ke kůži a prostě bude to pálet a už to nesundáte, ani ten zip se vám zadělá a nerozděláte to. Prostě se ho nožem rychle rozřezat a to není, ještě když máte nůž v kapse, teď by vám mohlo to přiškořit k tomu, no tak to. Ale co ještě, tak to je tak všechno, no a ještě chci říct něco o tom vybavení, tak ty batohy čím jednodušší, lepší, jak jsem říkal. A ještě mi napadlo, že já mám, nějak ukážu tady, mám tady tu plachtu, ale to není jako plachta, jinak jedláka plachta, jen tak nějaká náhodná, ale je to Bundeswehr, ale není to jako plachta jako na příšešek, ale je to, když si dáte to názem a ležíte na tom, no sedíte, prostě. To jsem dneska vzal, kdybych si sednul, nebo jen tak prostě se udělat nice a něco si rozpítí, že jo. Ale právě, že to se tatež jakoby se hodí, ale jako hodí se, jo, je to prostě jednoduchá plachta. Není drahá, není jako, dá se opravit třeba paskou, že to nějakou pořádnou paskou se to zalepíte. Takovou jako kobercovkou a tak. A to. Ale ještě chci říct nějaké, že není špatné se vrátit k starým vojenským celtem, že jo. Je to přece těžké, je to jakoby, má to metr 80 na metr 80, třeba 2 metry na 2 metry prostě. A má to třeba 2 kg, jo, ale jako chápete, můžete mít nějakou tu nylonovou, co já mám tež doma z Decathlonu prostě za, tež nebyla ten drahá, za 1000, takovou 3 na 3 metry, to je jako dobrá, ale zase je maskovaná, není to vojenské maska, že to ani nějak nevadí asi. Ale tež prostě, přitahuje to pozornost a tež to zase, kdybyste to chtěli mít u ohně, aby vám nebyla zima, tak víte co dělá umělina s ohněm, že jo? Oheň s umělinou, tak nějaké ty, že vojenskou celtu, která je bavlněná, pořádná sotovina, tak vám to, buď když tam spadne pár nějakých tíž, že jo, nějaké, z ohně vám tam vyletí nějaké lístky, tak se nestane nic prostě, jo, maximálně, kdyby tam fakt byl takový velký prostě nějaký kus šhavého uhlíku, tak ten vám to možná propalit za minutu, jo, takže to si všimnete, že se tam pálí něco. Ale u nějaké nylonové, tak se to propálí a máte to neopravíte prostě. To neopravíte vůbec, jo, to prostě máte 1000 no víte co prostě. A máte prostě poplatky, ale když máte ještě dobrá je plachta, co koupíte za 200, 2x2, 3x3 v Horbáchu nějakém náhodném prostě, tak to je tež dobré, to se prostě
ta se tež může propálit, ale když se propálí, tak dá se opravit páskou obyčejnou, jako nebude to moc dobře držet, že jo, nemůžete to tam mahat, ale aby vám to nepršilo, no. Takže tak, takže prostě nic moderního, jakoby, to já dělám však takovém blbě. Nejlépe nějaké lovecké, buď jednobarevné gatě, oblečení, prostě vybavení jednobarevné, nejlépe. S tím vlastně moc nebude, že jo. V situaci. Záchodník v lese, já jsem to asi možná říkal, ale to ještě jedno. Záchodník v lese, přijde tam houbař tam přijde, uvidí ho a řekne si ty jo, nějaký nějaký civilista starý, jo, prostě reakcuje v lese, jo. To je jasný, jo, to se dá pochopit, jo. Ale uvidí nějakého vojenského oblečení, vojenská třeba přilba, což asi nemůžu zaškodnit, to by bylo stále vojenská nástroje, že ty jo, co tady dělá? Jo, že to asi, to nemůže být, to není naší armády nic. Jo, a furt říkám, kdyby to byl velk, ty dvě země. Jo, tak prostě zavolá na něho armádu, policii, prostě. A to asi udělá, ten záškodník je sám, nemá pistoli, má maximálně nějakou zbraň jednoduchou, tak on se neubrání, že jo, protože motiv, no, to je jedno. On se neubrání moc, jo, protože a kdyby měl kulomet, tak co udělá jeden člověk proti celé rotě, že jo, co s ním nic, armáda přijde. Takže to a ještě v tom vybavení jsem asi řekl všechno, tím to má tak. Já jsem tady, počkej, já tady poslední, mám to takový, no příště, že mám to takovou jenom tu, poslední je tady sedm, abych furt nechodil, tak. Možná pokud něco udělám k jídlu, no uvidím. Nebo napití spíš, tak co dál. Tak to je asi všechno od toho vybavení nějak, no. Ještě jsem chtěl říct, že když má třeba nějaký bunkr, tak prostě je lepší mít třeba v nějakém lese nebo v celém lese prostě mít třeba 3-4 bunkry, 5 bunkrů, nebo se mít několika kilometrů okolí třeba. A kdyby musel do dalšího bunkru 20 km jet, tak to je dobré, protože bude v jináčím městě, tam ho třeba nebudou hledat ani, ale oni ho budou hledat v tom lese číslo 1 a on bude v lese číslo 3, jakoby, když to řeknu. Jo, že má 3 lesy a v každém tom lese, či aby nešel, mi furt slunko na to svítí, a v každém tom lese má třeba 2 bunkry, že má 6 bunkrů. A jdeme tomu, no, já jsem se teďka otočil, jsem se díval, jdeme tomu, že v každém tom lese má 2 bunkry a jeden z toho je zemňanka v zemi a druhý je taková prostě nějaká jenom střížka, že jo, jenom na přespání a na to. A to je právě ideální, že jo, to je, v zimě je dobrá zemňanka, tam se dá spát a oheň a se nám udrží, oheň se nám dá udělat pořádný a se to hezky zahřeje celé. A to je dobré na zimu, ale zase tam blbě se tam dýchá, protože je tam hodně prachu a třeba aby neměl plnit se s písema, že jo. Když na nějaké krátkodobé přežívání se to dá, když je zaškodní, že má přežít týdny a měsíce až, no. To by jasně se nic nestalo, ale dejme tomu, že mu objeví potom třeba tu zemňanku, nebo spíš ten příští mu objeví jeden, a tak to se mu stane, že jo, tak on bude tam na něho čekat, že jo. A když má jenom jeden, tak co udělá? No nic, protože prostě nemůže se tam potom vrátit, že jo, má tam třeba věci, ale nemůže se tam vrátit, proto je lepší mít prostě v dalším lese, mít prostě třeba další 1-2 ty bunkry a v tom mít nějaké vybavení, aspoň základní, že jo, nějaký rýč a sekeru a tak, že jo. Protože to se mu aspoň nemůže, tomu nikdo nenajde, když mu to někdo mu to asi může najít, ale když mu to nikdo nenajde, tak má třeba postaráno o tom, kdyby musel zdrhat někdo. A co dál teda? Tak to by bylo asi nějakým základním informacím, tak ještě řeknu nastroje a to bylo potom možná všechno, no. A nastroje prostě jednoduše, jo. Prostě časem se omlouvám, takový se ozvu. Já to ještě tady něco řeknu k tomu nastroju, já se omlouvám. Tady takový to, jsem to tady vystřihnout, tak s tím nastrojem, tak. Že jo, co říkám, tak to si představíte. Prostě sekera, nějaká malá, kompaktní. Může být nějaká, jako, záleží samozřejmě, pokud budete nosit s sebou nějaká malá, kompaktní, lehká. Já plasty se, jakože, že mi je to toporka lepší, protože se jednoduše opravuje, a tak, ale
když máte nějakou pořádnou fiskalku, tak ta se jen tak nezničí, no. Co mám, jsem si řekl, vypil jsem trochu to. Mám malé škytavku a mi trochu to. Takže, no tak, tohle je potom pila, říkám jako, pila je lepší, ramovka se hůře nosí, nebo když se nějakou drahou skládaci, tak ta se pohodě nosí, ale nějaká obyčejná ramovka se blbě nosí, že jo, že pokud nějaká velká to, takže to nejlépe musíte mít prostě, tam nějaké to bunkru dáno, takže to je v pohodě. A víte se, když máte nějakou větší, můžete mít dřevěnou, tak může být jako v tom bunkru dáno, tam to nevadí ničemu. Máte aspoň nějaký lepší nástroj, no ale pokud by byla v tom, že jo, pokud by byla u vás pod toho nebo strašně, to tak tam je to lepší, prostě to nechat tak, jakože jako lehčí, jo. No a ještě lopatě, takže to je prostě proto za škodníka, říkám, je to prostě škodníka, že jo. Takže ta jako vojenská je dobrá, jako, ale jenom na buď na nějaké první kopání, nějaké malé kopání, jakože jako díra na ohně a tak, ale na jsem se mohl, že tady chustám, ale já to nemám strašně frpiju, tak to je jedno. Takže když potřebujete si vykopat nějakou pořádnou bunkru, tak je lepší obyčejný ryč, jo. Nemusí být ani nějaká fiskars, ale prostě obyčejný ryč. A ten jednoduše prostě sebou ho moc nemůžete jako nosit, ale bunkru ho můžete mít bunkru a tam to se mám si slunko, tam to ničemu prostě nevadí. Takže no, tak nastavím asi všechno a to bude asi všechno, já už asi nemám, co bych k tomu tak řekl, já už jsem stejnak, já to ještě prostříhám, že jsem na 33 minutách, já jsem samozřejmě v tom prostříhám, protože tam jsem třeba 5 minut, 10 minut, 5 minut, něco to. Jako mě točil jsem, ale nic nedělal, takže to bude, tak to je o ničem, že já to vystříhám, prostříhám, jak přijdu domů a ještě dneska to asi vydám, no. No, jako asi to není, co jste očekovali, protože říkám, jo, nemám, přijdu na to panu Chybkovi a Dagovi, tak jo, říkám, jako teď jsem tady nějaké informace říkal od něho, ale jako z té knížky, ale někdo asi nemáte rádi, ale mě to jako, mě nevadí člověk, já mám rád jeho content a tu mystiku třeba jako, teď hejte, že moc nemusím, ale jako já ho toho nesleduju, že mi to je jedno, takže to, no tak to bude asi všechno pořádně, no. Ze škodníkovi, na konci tady řeknu, že to je to můj názor, není to, jsem vlastně říct, to takové první, ale jsem zapomněl na to, že není to jako návod, je to jenom ještě informační video a většina těch věcí jsem si, no, buď logicky jsem na to, buď jsem na to jako četl, nebo buď jsem to vyčetl, nebo jsem na to jak logicky, jakože mi to dává smysl, že jo, že je jasné, že bude mít jakože jednobarevné oblečení, aby ho nenašli nějací tí myslivci, nebo jakože aby ho nenahlasili, že to dává smysl, no. To je to asi nemoc vidět, bo svítí slunko, mám pár minut, takže ještě třeba mě napadlo, že k tomu, že to psal Dago v knížce, že jakoby on tam psal, že prostě, že třeba na spaní je dobré taková, když máte nějakém svahu, tak svahu nebo a jakém rozum, tak si udělat nějakou plošinu, prostě nebo nějaké, buď když je to ploché, tak si prostě hlínu si najít hlínu si vykopat a udělat si takovou plochu rovnou a třeba nastát jen tak na spacech v letě pod širákem, že jo. A že tak no, je to lepší na spaní, tak. A ještě se jako hodně věcí by se dalo říct informace, ale to by se mi to asi moc nevešlo, takže samozřejmě klasicky, ale jakože já si neříkám tady všechno, jakože že když se třeba sleduje těch helikoptera, zastačníka sleduje helikoptera, tak jakože co udělat a tak to nevím, no. Ale tež prostě, nevím, no, prostě, já si říkám, zkoušel siren. Prostě jednoduše, prostě, jako řekl bych to prostě heslem, že čím jednodušší, tím lepší prostě. Že to bude asi všechno a já se ještě otočím, jsem rozloučil, že to byl Kaparzo, jo, přezdívka, takže pokud byste chtěli podpořit, dejte like a odběr a pokud se vám video líbilo, napište komentář a pokud se vám nelíbilo, napište, co to chybělo, nebo co je podle vás blbost, co byste dali pryč, jo. Ale zase nepište
zbytečný hejt, jakože že třeba nemám rád tvoji čapku, jo, jakože co já s tím udělám, že? Tak já tu čapku mám dneska, to je svítí slunko, abyste mi trochu viděli. Kdybych ji neměl, tak celý obličej mi to svítí, no. Vybavení, jakože možná ještě budeme někdy vybavení, tak nosím, ale možná dneska vyjde ještě třeba recenze na něco, ale uvidím, no. Jo, ještě rychle, je to, došla mi už, já to točím na telefon, že mi došla mi ta footage, prostě víte co, došlo mi, jak jsem říkal, došlo mi prostě nahrávání, že tam vlastně nějaká přes půl hodinu, že mi to natačil, ale samo mi to vyplo, takže to je teda konec a to je Kaparzovek, čau.